Dobrý den, mé jméno je Petr Plecháč, já vás vítám u dnešního videa, kde bych se rád pozastavil nad posledním realizovaným obchodem v rámci Powerful Trader klubu, co se týká vlastně komodit a techniky COT, a poté se podíváme na Libru a na Platinu. Na Kakao jsme realizovali obchod tady v jedno vstup do longu, stop loss a profit. Tady bych se akorát rád zastavil právě nad trošku tím money managementem a vůbec přístupu k tomu obchodování. Vidíme tady určité cykly dna a vrcholy a bylo by bláhové myslet si, že signály pro vstup do longu nám vždy přijdou na tom úplném dnu a že realizaci provedeme na úplném vrcholu. Já jsem Kakao komentoval několik dní, možná dva týdny, kdy jsme se pohybovali na nějakých minimálních hodnotách a postupně se nám dostávaly ty naše signály do toho longového postavení. Tady jsme ale nemohli vstoupit, protože tady nebyl právě signál k tomu vstupu a ten trh mohl klidně sjet níž, otestovat i nižší hodnoty. Ten vstup, ten signál přišel až na těch vyšších hodnotách, což vůbec není nic špatného, pokud nám funguje stop loss, pokud nám funguje take profit. Pokud tedy take profit máme kam stanovit a je tady pozitivní risk reward ratio. Vidíme, že jsme si z toho pěkného růstu ukrojili právě tu naši požadovanou část, aby nám to splňovalo ty podmínky money managementu. Nyní komodita může klidně jít na nějaké vyšší dlouhodobé vrcholy, může se klidně vrátit zpátky, to my už nevíme, to už neovlivníme, ale ten signál pro ten vstup se rýsoval až právě v těchto oblastech, až vlastně konkrétně v této zóně, s tím, že ty indikátory se nám postupně začínaly dostávat do toho longu už někde tady v těchto místech. Teď se podíváme akorát na to, co nás do toho trhu dostalo. Vidíme tu Kakao a COT index. COT index, co dělají commercials. Jak vidno, commercials v té době našeho nákupu silně nakupovali, čili vnímali komoditu jako levnou. Tady vidíme ten nádherný, právě poté ten růstový trend, růstový pohyb. Tady je poté Kakao zobrazeno formou speculators, large traders, velcí spekulanti. Ty zase v době toho vstupu byly na vyhrocených hodnotách z minula, kde se jim také mnohokrát podařilo vlastně zvrátit ten další pokles. Tady jsme byli tedy na těch minimálních hodnotách. To, co nás do toho trhu poté dostalo, už jaksi na tutovku, když se tak řeknu, samozřejmě obchod nebyl jistý, ale takový ten poslední impuls vstupu do toho obchodu byl na základě poptávky. Tady, jak vidno, je cena této komodity, čili toho kaká, která se zdržovala někde dole, ale poptávka, pokud si ji zobrazím, tak ta nám tady vlastně explodovala. Tady ten zvýšený zájem o to kakao nás právě dostal do toho vstupu, do toho obchodu. Trh, který nás teď aktuálně zajímá v Powerful Trader klubu, tak je Platina. Můžeme si tady klidně ukázat. Když se podíváme na Platinu, tak ta se dostala na pěknou rezistentní úroveň po nějakém uptrendu a commercials ji začínají silně prodávat. Pokud se podívám na velké spekulanty a hedgers, zajišťovatele, tak ti jsou opět na nějakých vyhrocených hodnotách a teď aktuálně čekáme akorát na možnost vstupu do shortu na Platině. Když se potom podíváme ještě na Forex, tak tady máme Libru. Libra otestovala, poté co otestovala spodní hranu té rovnovážné předchozí oblasti, máme ten nákupní výběžek, retestovala i tu druhou stranu, tak nyní, co by mohlo přijít na té Libře, tak si to vyprofilujeme pomocí Market Profile. Potom dluhem nebo potom déle trvajícím růstu, aktuálně 2 až 3 týdny, by mohla přijít nějaká větší korekce, která by mohla poprvé reagovat zde, ale na co my aktuálně čekáme, je právě tato úroveň, kde máme souběh několika volume area,
Je to taková férová oblast předchozí, ze které vzešel iniciační pohyb vzhůru a tady právě budeme čekat na nějaký případnou růstovou korekci nebo alespoň nějakou růstovou reakci. Další levely a signály a komentáře, analýzy, jak komodit, tak Forexu, potom naleznete právě v tom Powerful Trader klubu. Takže se mějte hezky a naslyšenou.